Existuje mnoho publikací a knih o tom, jak vychovávat svoje děti, jak k nim přistupovat, co je správný a co není. Jedním takovým směrem je i respektovat a být respektován, kterým se i dala i maminka 2 dětí, Jana. Jani, řekněte nám, co to obnáší, taková výchova? Tak je to především o tom uvědomit si, že dítě je nám partnerem a ne pouze někým, koho vychováváme. Takže podle toho k němu i přistupovat. A především o tom uvědomit si svoje emoce a jak se k tomu dítěti chovat tak, abych mu mohla být i příkladem. Já tím, že mám 3letého a ročního syna, tak už krásně vidím ten rozdíl, kdy u toho ročního syna je to samozřejmě pořád jednosměrný, to respektovat. On mi zpátky zatím ten respekt nedává, když to ten 3letý už je schopný občas svý emoce taky ovládnout. Jasně, že vidíte, jak to funguje v praxi. Tak. Bylo složité přesvědčit vašeho partnera, aby se podílel na takové výchově s vámi? Nebylo, protože pro něj je to taky něco přirozeného, když samozřejmě máme v sobě oba ty stereotypy. Ale je to cesta, pro kterou jsme se rozhodli oba. Myslím, že by to ani jinak nešlo, pokud by prostě byl jeden klasický, že prostě struktura musí být, tak si myslím, že by nám to nefungovalo. Takže je skvělý, že nám to funguje, že jsme se rozhodli oba tak. Není, moc vám děkuji a přeji vám mnoho štěstí a mnoho trpělivosti, nejenom pro vaše děti. Děkuji. Je ale správný nechat děti rozhodovat sami za sebe, co chtějí dělat, kam jít. Uvidíme, až vyrostou. Má tolik